Rostlina olivovník, příklad dlouhověkosti a odolnosti, je odjakživa uznávána pro své blahodárné účinky. Tajemství je ukryto v jeho listech, díky exkluzivnímu procesu extrakce, který umožňuje koncentrovat velmi vysoké množství účinných látek pro náš organismus, vzniká náš exkluzivní přírodní výtažek z olivových listů, vynalezený a patentován Liviem Pesle. Týla spočívá ve více než 260 molekulách. Nejdůležitější jsou oleuropein, hydroxytyrozol, kyselina elenolová, rutin a tyrozol. Tyto molekuly působí synergicky mezi sebou, aby zlepšily fungování organismu a podpořily naši pohodu. Díky ochrannému účinku krevních cév, vazodilatačnímu účinku, fyziologické kontrole glykémie a cholesterolu, pomoci při snižování břišního tuku, očistnému, detoxikačnímu a diuretickému účinku, k dermoprotektivnímu účinku prostřednictvím hydratace a zpomalení procesu stárnutí buněk, anticelulitidnímu účinku a stimulačnímu účinku, který také zlepšuje kvalitu spánku, a nakonec díky energizujícímu účinku snižuje únavu, pomáhá mentální aktivitě a stimuluje intelektuální výkony. Ve vědecké literatuře je více než 16,5 tisíce studií věnovaných olivovníku a jeho vlastnostem. Ale velkým nápadem našeho prezidenta Livia Pesleho bylo učinit je biologicky dostupnými v našem každodenním životě díky Olive, našemu doplňku stravy, který je z 96% tvořen olivů. Ve skutečnosti v pouhých 70 ml Olive jsou obsaženy stejné prospěšné látky jako ve 2 litrech extra panenského olivového oleje v pouhých 28 kaloriích. Olive je zapsán v oficiálním registru doplňků stravy italského ministerstva zdravotnictví, který uznává listy olivovníků jako spojence našeho organismu v obraně proti škodlivým účinkům způsobených oxidačním stresem a souvisejícími nemocemi. Také díky hydroxytyrosolu, který je považován za nejsilnější antioxidant existující v přírodě. Kromě toho má uznávaný antibakteriální a antivirový účinek. Ale nejen to. Olivové listy podporují metabolismus lipidů a sacharidů, normální krevní oběh a regulaci krevního tlaku, což hraje zvlášť důležitou roli v případě hypertenze. Olive je náš nejznámější a nejoblíbenější produkt a váš věrný spojenec pro každodenní pohodu.